Když jsme před 12 lety, přesně 12. března 1999, vstupovali jako řádný člen do Severoatlantické aliance, málo kdo věděl, co všechno bude realizace tohoto aktu obnášet. Část české společnosti byla jako vždy skeptická a měla své pochybnosti, část naopak vkládala do přijetí České republiky a dalších středoevropských států do této silné mezinárodní vojenské organizace mimořádné naděje a očekávání. Dnes můžeme naprosto jednoznačně a s čistým svědomím potvrdit, že to byl pro Českou republiku a její armádu krok správným směrem.